Museli jsme přerušit natáčení, protože Tondo vyvolají z Českého rozhlasu. Takže za chvilku se vrátíme k rozhovoru. Antonine, nebo slovácký zpravodaj takový, nebo regionální takový nadšenec. Ano, znalec regionu, nejen Horňák, já jsem Horňák teda, takže můžete tam říkat celého Slovácka. Běžte. Ano. Jasný. Tonda Vrba jasný, poskytuje jasný. Rozhovor Českému rozhlasu. Ano, ale já tam ještě řeknu, jaká je tady nalada. Já jsem teďka tady pod mostem, se chystá jízda králů. Takže bych tam tomu něco řekl ještě. Takové zpravodajky. 10:30. Ano. Tak bychom tady už od půl šesté, já to monitorujem tady, takže... Ano. Jo. Za minutu začínáme. Ano. Tondo, tak řekni, co se teďka děje? Mám tam něco o jízdě králů a o tom, jak to monitorujeme. A ptala se mě redaktorka, jestli jsou znalec regionu. Nebo já říkám, já jsem nejen znalec Horňácka, ale už aj druhého regionu, takže... Měl říct, že jsi nejznámější moravský Slovák. To je lepší. A že obtuláš všechny ženské, které jsme potkali. Vlastně to tam neříkaj, vlastně to tam nebudu říkat. Teďka můžeme mluvit, co chcem, ale je to dobré a mám náladu celkem, takže to pohoda. To zvládneme, to bude to dobré. Jasné. Čeká nás těžký den, ale my ho zvládneme. A chci udělat takovou pozvánečku na dnešní nedělní den, takže... Tak můžu dojel host, manivej se, Joška, ne? Ano, hnedka to. Řekni v tom rozhlasu, to uspíšiu, no, to že potřebujeme pracovat. To tam ta zpívá teďka nějaká Helena Vondráčková nebo kdo. Takže... To je nějaká Helena Vondráčková proti jízdě králů v Kyjově. Ano, takže Helena Vondráčková a po ní konečně někdo slavný, Tonda Vrba. Ne, furt neříkaj slavný, já nejsou slavný. Já jsou takový jak ty. My jsme stejní blázni. A to je to pěkné. To je viadukt, že? Ano, jsme pod viaduktem. Abych tam narekl nějaký most. Tondo, a nemluv po horňácku. Ale budu, jim se to lůbí. Jsme v Kyjově, musíš mluvit po kyjovsku. Ne, oni to chcou, aby mluvil po horňácku, tak já se to nestydím. Ne, já musím říct, že Tonda je vynikající, když mluví po horňácku. Klid je, ticho, čekáme na spojení, ano. Tady hlavní město České republiky dneska, Kyjov, slovácký rok 2015. Paní redaktorko, je to tady velice zajímavé, je to tady nádherné po tom nočním dešti, který tady nad Kyjovem skrápal prakticky všechny místa. A byl dlouho, trval dlouho, protože jak jsme šli tady s kolegou Radkem Bartoníčkem o půl šesté do Skoronic, kde jsme chtěli navštívit a navštívili jsme pochopitelně tu přípravu, jak se to tam chystá. To znamená, že u paní Holcmanové jsme byli, potom jsme byli u Šimona Chytila, kterým je králem, je to velice šikovný král, má 10 roků, to ještě uvidíte potom na těch našich snímkách, že je komunikativní, nebojí se mluvit s novinárama. A velice byl poslušný, a i když ho oblékali do toho dívčího kroja, který mu jde prakticky až do půl druhé, nebo do dvě hodin od rána. A taková zajímavost, že ono, maminka říká, že běž se vyčurat, protože už nebude šance. Takže nedává mu ani pit, aby to vydržel teda ten kluk, že? A bude na tom koníku, bude na tom koníku stejně, bude mě tu růžu
kuse a já teda v té jízdě něco řeknu. Je to už celkem 17. skoronská jízda, která se teďka pojede v Kyjově. Je tam 25 jezdců, 4 vyvolávači, 3 děkovníci, král bude mít pochopitelně 2 půvočníky, jak to bývá v Konovicách, v Luku, a nebo ještě v Obličnově. Prakticky 4 lidi, které se jezdí tady u nás. A na čele pojede praporečník, no a taková bude družina, která bude vyvolávat na několika místech. Mně se zdá, že říkali okolo 50 míst, což je teda fantastické. A včera se zastaví, budu se nabízat, koláčky dostanou, slivovica poteče, víno poteče, no, atmosféra vynikající, ale hlavně co mě teďka těší a většinu návštěvníků tady v Kyjově, kterých tady bylo několik tisícovek, podle včerejších informací ředitela kulturního střediska Vladislava Pavluše, tak tady byly skutečně 10 tisíc návštěvníků. Přenos, ale už je to dobré. A že už je pěkně. Ano, 10 hodin 30 minut a potrvá to do půl druhé. Je to na Masarykově náměstí v Kyjově, na ulicích Kyjova. Pochopitelně návštěvníci, teda posluchači Českého rozhlasu Brno, ještě máte šanci, že ještě to stihnete. Neprší. Už jsem to říkal Radku, mám tady kolegu Radka Bartoniška, který mě pomáhá to napovídat. No a já bych trošku řekl k tomu programu, když ještě teda možná. Tak teďka začíná 9 hodin, vše svatá v kostele na Nanebevzetí Panny Marie. Setkání s mladých cymbálových muzik začíná od 9 do 10. 15 na Masarykově náměstí. No a jsem říkal tady za králu po 10.30, 13.30 Janovi Pašije, to bude učení Ježíše Krista lidové písni, 11.12 hodin z Patra svatého Josefa. Tanec na hraně, to bude zajímavý porad, to bude v parku městském, o verbuňku, včerejším i dnešním. To bude velice zajímavé, protože verbum tady je taky oblíbený. Máme tady šikovné verbiere, které uspěly v soutěži Sestrádnici, Kyjoviáci. A potom tady bude koncert, který je trošku takový údernější, jako Pavel Šmorsl na Gipsy. Známý hodně z cigánskou, pravou cigánskou zpal kapelů. To bude od 15 do 16.30 v letní kině, Farelu letního kina. Nebyl mimochodem včera velice pěkný program, který dělal večer Peťa Rychlíka Joška Holzmann. Byl to v takových rodinných tradicích a měl to skutečně velký ohlas. Už jen ten název toho poradu vždycky tak bývalo, aj musí být, já jsem to řekl trošku pohorňácky, takže vždycky tak bývalo, aj musí být, to je už je pokyovsky. No a to skutečně diváci zaplněný areál byl do posledního místečka. Trošku jsme měli strach, že no to víte, že to stálo za to. Takže máme to všechno zaznamenané, natočené a teďka, jak se vrátíme domů, jsme tady prakticky celý den od pondělí do pondělí a potom nás čeká hromada práce, kdy to budeme zpracovávat a samozřejmě my jsme nezávislí novináři, nemáme žádné peníze, děláme to na sociální sítě, takže každý posluchač, divák se může podívat na naše stránky na YouTube, Tonda Vrba nebo na Facebooku. Takže v tom máme výhodu, že nejsme žádná komerční televize, takže tak máme i trošku zelenou. To se přiznám teda, že Kyjoviáci pro mě a pro Radka Bartoniška velká čest nám dali takový oficiální, že jsme kameramani a dokumentaristi. A nás to strašně baví a říkám vám, včera jsme šli spát o 1:30 ráno a dneska už o 6:30 jsme byli ve Skoronicách, takže my jsme furt v tom tempu a jen aby nás netrafil šlák, jak se říká. Takže to musíme nějak vydržet, prežít a budeme spokojeni. Já myslím, že s náma budou spokojeni i ty organizátory, kterých teda strašně moc obdivuju. Já jsem taky sám organizátor Horňácké slavnosti a vím, jak je to náročné, když ještě máte například, někteří jsou tam zase, že vystupuju, organizuju, jo, takže toho času je malu to nabité. A včera to bylo strašně takové teplé, parné, protože bylo horko, no a i včera na každém rožku byly vody. V podstatě také bylo, jsem to říkal včera v přenosu, že organizátory nezapomínají na ty účinkující, protože včera například prošlo 46 dědin Kyjovská a Hanáckého Slovácka, teda Ždáňska. No a 3,5 tisíce krojovaných, to bylo úžasné, to bylo přes 2 hodiny, šli a zpívali. A
čím dál byl ten záběr, když se blížil záběr toho, tak byl ten veselější. To bylo také takové zajímavé, že ano, jak to gradoval, jak to bylo zajímavé. Já také děkuji. Tak. Také děkuji moc. Na shledanou a rozlučen se, jak to dělá starosta Kyjova. Šable hore! Tak ještě raz na shledanou. Toto, já tě zastavím, aby jsme to, my tu reportáž dáme na internet, nechválil z nás moc, no, jako mně přišlo, že se moc chválíme. Proč my se nechválíme, když vás nikdo nepochválí, tak se musím občas pochválit. Jako to je, Radku, už to děláme několik roků, rozumíš tomu, a jako někdy o tom přemýšlám, to není o té pochvále, rozumíš tomu, a když mám možnost, když je tam, jako, to je celoplošné rádio, které je teda velmi populární a proč teda, no? Tak... No, já mám Český rozhlas Brno samozřejmě také rád. Já mám také rád, no. A... Ano, ano. Tondo, no a ještě mě řekni jednu věc. Ty nebudeš nakonec ještě i rozhlasovým reportérem. Já myslím, že by ti to šlo. Co říkáš, jako? Nevím, musel by si zlepšit ještě výslovnost, protože ono to musí se naučit víc otvírat pokusu. Ano, ano. Když chceš, musíš artikulovat, dobré. No a já to trošku, já jsem rychlý, já mám moc myšlenek, a pak to jak kulomet, valím na kulomet a není to ono, víš? Ano, takže... ale protože občas se podívám tobě na Facebook, když jsme spolu na Facebooku, tak mám pocit, ale že lidé jsou rádi, že ti posílají Toníku, hlubilo se nám to v rozhlase, výborně, pěkné to bylo. To zase jsem říkal, aby jsme se nechválili, ale no, já tě musím pochválit, protože je to pravda. No tak to je jasné, že mě to potěší, tak to říkám, teda říkám, já už se začínám trošku měnit, jak jsem v tom Kyjově, tak už také, no potěší, Radku, všecko, každá chvála tě potěší, a i ta kritika také potěší, náš to jako nás kritizuje, jsme tacový otevření, jsme tacový, když něco udělám, tak je to ve straně, někdo to pochopí, že to je zase útok proti někomu, ale já to dělám vždycky ve straně, to znamená, záleží na tom člověku, jak mě vezme, jestli to pochopí skutečně, že to je recise, nebo je to vážně. Dobře. Ale výborně. Také takový, že to uděláš, když to řekneš. Ano, je... někdy člověk něco řekne, chtěl by to vzít zpátky a už to nejde. No tak. Tondo, a teď mě řekni, teď jsi v mé roli, tak diváky zkus teďka přenést do děje, no, jaké budou jako, další reportáže. No tak reportáže budou... Otoč se teďka, já tě teď budu navigovat, aby bylo vidět, tak, že za náma... Tak navigoval já. Ano, ano, teďka tak pěkně, aby bylo vidět. Jsme sice v takém nehostinném prostředí pod mostem, pod viaduktem, což není zrovna pro koně a pro jízdu králů nějak estetické, ale ten pohled na koně, na to, jak se zdobí, na kluky, kteří půjdou v krojích, na koních, vykládání s nima je strašně pozbuzující, protože prostě je vidět, že tam to, že mají chuť prostě jezdit, že tam je vědomí té tradice, vědomí rodinných vztahů a tak dále, tak to bych řekl za sebe a teďka zkus něco říct, no, a přeneseme se do další reportáže. Já teda řeknu, že určitě budeme monitorovat jízdu králů od svého začátku až do konce, to znamená, že budeme přímo v tom kotli. Pokud nepadneme, pokud nepadneme. Klepotem i kopit, budeme prakticky natěsnou u nich a bude i boj mezi dalšíma fotografama, kameramana, protože tady je také důležité mít dobrou pozici. A já samozřejmě můžu se omluvit nějakým kolegom, který to fotil, včera mě to trošku naštalo tam. Tondo, už bych to tak úplně nerozebíral, musím tě umravňovat, protože lidé říkají, jste vynikající, ale což jako samozřejmě musíme brát z rezervu, víme, co máme zlepšovat, ale máme být struční. Já jsem se akorát rád poradil, že tam jeden pán prostě do mě žduchl jako nějaký Slovák a byl agresivní. Jo, a jen jsem se optal, na co to dělá, pro koho to dělá, tak mě řekli, to dělá pro sebe. A to mě také trošku štve, protože my to děláme ne pro sebe. Samozřejmě. Nás pozbuzuje to, že to chceme ukázat každému zadarmo a věříme tomu, že to hlavně uvidí děcka za 5, za 10, za 20, za 30 roků a tím, že jakoby pomáháme tomu našemu moravskému Slovácku. Tak Tondo, usekněme to, pojďme pracovat. Když nám to řekne, dá důvěru, že to máme natočit, tak my jsme to celý postup, že to uděláme postup a přesto nejde ani. Rozumíš to? Dobře. Znamená, že my si to uděláme po našem a máme výhradní právo, takže dobře, jsme oficiální dobře. A tak to dále. Dobře, takže ukonči to nějak, ať dobře, jsme struční. Ať to dále, už to dělá, si to už nestěnu, protože já to vysílám, už až zítra stane mám, takže příští Slovácký rok.
Dojeďte, ano, ano. A já bych ještě řekl jednu věc, pokud jde o akce na Slovácku, ať jde o jakékoliv akce, kulturní, sportovní, navštěvujte je, protože organizátoři si s tím dají strašně moc práce a když pak někdo sedí doma u počítače, tak to považuju za hroznou škodu jak pro ty samotné lidi, tak pro ty organizátory, protože pokud lidé nebudou chodit na akce, pokud je nebudou podporovat, tak potom prostě města a vesnice budou prázdné a nikde se nic nebude dět. Tečka.